Dobrý večer, já vás vítám na 50. jubilejním semináři Unie grafického designu, který povede Ondřej Ilinčev. Předpokládám, že se nám Ondřej představíš pak sám. Určitě. A já mám velkou radost, že jsme dosáhli toho, že jsme se dostali k 50. semináři a zároveň, že se nám podařilo semináře nahrávat na video od zhruba poloviny vlastně organizování těch seminářů. A můžeme tak naše přednášky šířit mimo Prahu do škol k lidem, kteří z nějakého důvodu nemůžou cestovat osobně se zúčastnit. A co je pro mě velmi zajímavé, že máme celkový počet 48 700 shlédnutí těch jednotlivých záznamů, kterých je tam 620 a máme 923 stálých odběratelů. Zároveň jsme loni se rozšířili i do Brna, takže pokud jste někteří z vás z Brna nebo jezdíte často do Brna, tak i tam pořádáme semináře. Veronika Rút-Nováková je kurátorkou těch brněnských akcí. Ondřej, máš slovo, už vás nebudu dále zdržovat. Super. Já děkuju, Filipe. Já vás chci přivítat na semináře, který nechci říct, že by byl šitej horkou jehlou, ale jak říkal Filip, pozval jsem se sám. V zásadě mi šlo o to, a tohle jsem já za mladá, já jsem pak zhubnul. Zefektivnit nákupní košík, který vy buď u vlastního e-shopu nebo u e-shopu svých klientů děláte, protože jsou tam chyby, které já vidím často, které se opakujou a které mě osobně štvou. Já jsem jako v tomhle trošku hnidopich, takže chci to napravit vlastně pro svoje vlastní dobro. Jo, abych ty frustrace, které jako při objednávce zažívám, tak aby to zažívalo co nejméně lidí. Takhle vypadám teďka. Ten titulek je takový trošku zvláštní, ale tohle řekl klient po tý, co vlastně viděl nějaký můj profil. Nakonec jsme se teda na spolupráci dohodli a začali jsme se být hodně, hodně sympatický. Proč byste mě měli poslouchat? V zásadě tohle jsou klient nebo část klientů. Tady myslím, že je část certifikátů. Já jsem takový sběrač v tomhle ohledu. Ale na druhou stranu všechno, co vám řeknu, berte s troškou nadsázky. V 80% případů se to jako to bude platný, ale ve 20 ne, takže cokoliv já vám řeknu, tak neberte jako nějaký slovo boží, ale spíš něco, co vás může inspirovat k tomu to zkusit, otestovat a zjistit, jestli ve vašem konkrétním případě to funguje nebo nefunguje. E-shopový košík v zásadě je relativně standardizovaná záležitost. Je to asi nejvíc nebo nejčastěji testovaná položka v AB testování a v optimalizacích. A jsou tam určitý schémata, které už jsou, řekněme, platný a ty lidi je očekávají. Na druhou stranu jednou za čas vždycky někdo přijde s něčím novým, co funguje líp. Takže ten vývoj tam samozřejmě nějaký je. Já vás provedu, řekněme, jednotlivými kroky. V každém tom kroku vám ukážu, co by tam být mělo nebo nemělo. Ukážu vám nějaký příklady, co je za mě dobře nebo špatně. A pak se o tom můžeme vlastně povídat. V zásadě situaci, kterou vy řešíte teďka, je to, že 7 lidí z 10 si do toho košíku něco dá, ale tu objednávku nedokončí. Což je poměrně jako drsná statistika. Ještě horší je to, že z počtu lidí, kteří navštívejí stránky vaše, tak většina naprosto si vlastně nic nekoupí. Průměrný konverzní poměry jsou od 2-3%. Nicméně 10% nejlepších e-shopů má konverzní poměr 6,2%. Jo, takže tam ta možnost, jak to zlepšit, určitě je. A pak jsou takový ty jednorožci jako Schwab, který má třeba 30%, nebo 1-800 Flowers, která má nějak 25% už poměrně stále. Ale to jsou jako příklady, které jsou hodně, hodně specifické a jsou daný tím, že tam chodí jenom lidi, který respektive který ten e-shop nabízí hodně specifický zboží, má zákazníky, který jsou věrný a to zboží nenajdou jinde, takže tam potom samozřejmě ten poměr je jako lepší. Jo, nicméně jsou určitý principy, které když se budete snažit dodržovat, tak ten košík vám bude, nebo vašemu klientovi bude fungovat líp.
než je nějaký průměr. Jo, a to mluvím jak o řešeních, které jsou na míru, tak samozřejmě o řešeních, které jsou krabicové, ať už je to Shopify, nebo Magento, nebo jakýkoliv jiný e-shopy. Jo, i tam se s tím dá nějakým způsobem laborovat. Já jako nezačínám samotným košíkem, protože vlastně ten první krok je, aby ten člověk si vůbec něco do toho košíku dal. Jo, takže v zásadě jedna z těch důležitých stránek, oni jsou důležitý asi všechny, ale jedna z těch důležitých stránek je stránka produktu, kde poslední dobou vidím poměrně jako značný trend zjednodušování. Jo, to, kdy ze začátku ty stránky byly komplikované, ty lidi tam chtěli dát veškeré informace, tak v tuhle chvíli se snaží udělat jednak graficky čistý řešení a za druhý ty informace nějakým způsobem strukturovat a tomu klientovi dávat, řekněme, po částech. Jo, to, co já jakoby považuji za nutnost mít na stránce, jsou vlastně tyhle ty seznamy. Jo, konkrétně Astratex to má udělaný docela dobře, nicméně jako jsou to taky věci, které bych tam jako změnil, ať už prostě nešikovně umístěné reklamy nebo jako podobné věci. Paradoxně název produktu, nad tím se jako nikdo moc nepřemýšlí nebo nezaobírá se tím. Ty základní chyby jsou v tom, že většinou by ten produkt měl být, nebo jeho název by měl být sám o sobě. Jo, neměli byste do toho míchat ani kategorii, ani nějaký vlastnosti toho produktu. Tohle je tuším Sears, což je velký obchodní dům vlevo. Všichni poznáte IKEA s tou šílenou verdanou, kterou mají i v tištěných katalozích. Takže pokud budete mít nadpis nebo název toho produktu, určitě musí být velký, protože to je to první, co si ten člověk všimne, a určitě by to měl být název, který má jakoby hodnotu sám o sobě. Nesnažte se z toho dělat prostě třířádkový popisy. To, co považuji já skoro za nejdůležitější na stránce produktu, jsou velké fotky. Jo, v tuhle chvíli rok od roku velikost fotky na samotné stránce je větší a větší. Je tam i trend toho, že pokud máte fotky na vejšku, jakože většina těch produktů je spíš na vejšku, tak ty náhledy už se nedávají pod ně, ale spíš vedle nich, protože se rozšiřuje šířka monitorů, takže máte daleko víc prostoru spíš do stran než do spod. S fotkama určitě souvisí i to, že by měly být různý fotky toho produktu, aby ten člověk si udělal dobrou představu o tom. On se musí vlastně vcítit do toho, jak by se cítil s tím produktem samotný. Jo, vy vlastně fakticky jakýkoliv obchod nebo prodej znamená, že vy přenášíte nadšení. Jo, ten člověk si vlastně kupuje lepší verzi sama sebe po koupi toho produktu. A ta fotka je toho nedílná součást. Čím to můžete vylepšit, kromě samotných fotek, který by měl být velký a kvalitní, je funkce zoomu. U některých položek to moc smysl nedává, třeba u počítačů. Naopak, pokud je to v oblečení, tak tam je to víceméně nutnost, aby se ten člověk prohlídl třeba, jak jsou dělaný švy, jestli na sebe navazuje látka a podobné věci. Část e-shopů používá vlastně 360-kový pohledy, což fakticky znamená, že teda je nějaký podstavec a nafotí to po nějakých třeba 10-15 stupních, takže si tím můžete projíždět. Klasicky je to třeba u automobilů. Někdy se používají i videa. Jo, dokonce jsem to viděl u nějakých dýmkařských e-shopů, což mi přišlo trošku bizarní. Tam někdo v bílejch rukavičkách a otáčel tam tu fajfkou. Nicméně fotky je jeden ze základních parametrů dobrý stránky produktu. To, na co se dost často, nechci říct zapomíná, ale některé e-shopy to mají, je to, že jednak neřeknou vám,
jaký verze nebo všechny varianty produktu máte. Nebo vám to třeba řeknou, ukážou vám tady čtvereček vo velikosti 30x30 pixelů v nějaký barvě a předpokládají, že si představíte to auto nebo tu košili v té dané barvě. Jo. To samo o sobě určitě jako nestačí. Pak jsou tam detaily, které jsou specifické pro určité oblasti, ať už je to velikost zboží, klasický jsou podprsenky, které mají asi 5 různých možností velikostí podle země. My máme taky jednu, vím, že má Amerika, Británie, Itálie, Španělsko a pak samozřejmě ISO, Evropská unie si taky udělala podprsenkový ISO, takže pak jakoby vybrat si zvlášť oblečení na internetu je poměrně jako náročný a je důležitý to těm lidem co nejvíc zjednodušit. Asi to úplně nejdůležitější na stránce je tlačítko přidat do košíku. V anglicky mluvících zemích se v naprosté většině případů ukazuje jako lepší text tlačítka přidat do košíku než koupit, protože z psychologického hlediska přidat do košíku je věc, která vás k ničemu nezavazuje, kdežto koupit už zní jako docela finálně. Co se týče tlačítka samotného, tak za mě nejdůležitější je, aby určitě bylo nad ohybem, aby lidi nemuseli scrollovat a aby bylo barvou, která ho dostatečně odlišuje od okolí. Jo, já říkám, většinou ty grafici to nemají moc rádi, ale udělejte tlačítko barvou, která je komplementární k barvě loga nebo firemní barvě, což znamená vlastně úplně obrácena. Jo, ale v zásadě jde o to, aby to tlačítko bylo dostatečně kontrastní. Jo, ve chvíli, kdy si uděláte takzvaný šilhavý test, že si to prostě rozvostříte nebo se podíváte ze 4 metrů na to, tak to tlačítko by tam muselo, to tam musí být jak pěst na oko. Jo, teďka v současnosti je úžasný trend takzvaných ghost buttonů nebo takových těch tlačítek, které jsou vlastně průhledný. A to je z hlediska konverze jako naprostá tragédie. Jo, takže tomu se vyhejbejte jako čert kříži. Jo, můžete testovat velikost tlačítka, barevnost, umístění, text na tlačítku. Je to relativně jednoduchý, ale to tlačítko by vždycky mělo být viditelný. My se potom k tomu dostaneme u košíku. Část lidí nebo část těch e-shopů zapomíná úplně na dostupnost zboží a to nejenom teda dostupnost ve smyslu máme to na skladě, případně máme určitý počet kusů, anebo za jak dlouho to budu mít doma, jo? Protože jsou položky, které ten člověk může potřebovat, řekněme, extrémně rychle a ve chvíli, kdy mu řeknete, že mu ten server, který mu zrovna vyhořel, pošlete za týden, tak to je pro něj fakticky konečná. Souvisí s tím i to, že je vícero možností, jak si ten produkt vlastně přinést nebo získat. Jo, můžete si ho nechat poslat, můžete si pro něj někam dojít, ať už je to do obchodu samotného nebo do nějaký výdejny. Takže těch možností jakoby přibývá a je důležitý tomu člověku nabídnout tu možnost už vlastně ve fázi toho ty produktové stránky. Jo, nenechat ho čekat nebo nenechat ho přidat si to do košíku a tak pak teprve se modlit, aby on si tam vybral z nějakého způsobu dopravy. Jo. Určitě je lepší. Jo. Ve chvíli, kdy máte více poboček, máte nějaký management skladů, tak tohle je jedna z věcí, která vám určitě pomůže, že si to ten člověk třeba objedná na internetu a pak si to půjde vyzvednout do obchodu. Jo. Zvláště to u položek, který si chce třeba ještě ošahat, zkusit a pak se teprve rozhoduje. S dostupností samozřejmě souvisí jako sviňárnička typu optické nedostupnosti. Já myslím, že k dokonalosti to doved Booking. Oni mají celý oddělení konverzních optimalizátorů. Myslím si, že v tuhle chvíli jich mají asi 200. Mají prostě jedno patro, kde tyhle ty lidi neřeší nic jiného. A tady fakticky jako utahujou šrouby. Jo. Takže ve chvíli, kdy se tam teďka najedete na nějaký hotel, tak vám řeknou, kolik lidí si to objednalo, za jak dlouho to pravděpodobně nebude k dispozici, kolik míst je ještě volných
a nějaký jako další věci, takže vás jako velice slušně utáhnou z mýho pohledu na vařený nudly, abyste si to objednal, protože cítíte tu konkurenci vlastně ostatních nakupujících. Jo, byť je jako poměrně umělá, ale je to jedno z hledisek vlastně přesvědčivosti. V angličtině tomu říkají scarcity. Další důležitý prvek na produktových stránkách jsou hodnocení a recenze. Hodnocení je v zásadě tahle varianta, což znamená ve své podstatě hvězdičky. Bajmart Institut, což jsou nějaký Němci docela šikovní, udělali docela hezkou studii, kdy poměřovali množství hodnocení versus toho hodnocení samotného. A fakticky zjistili, že lidi daleko víc, a dává to logiku, dají na hodnocení třeba desítek lidí, než jenom pár. Jo? Konkrétně preferují třeba hodnocení 4,5 hvězdičky, když tam mají 65 recenzí versus 5 hvězdičkových hodnocení třeba od 3 nebo od 5 lidí. Jo? A dává to logiku, je to prostě ten vzorek těch lidí, kteří si to objednali, je větší a tím pádem je menší šance, že si koupíte nějaký šunt, protože u těch recenzí, jo, to můžou být prostě blázni. Jo. Já jsem nedávno četl recenzi, kde ten člověk říkal, dal tomu 5 hvězdiček a říkal, ještě to nedorazilo, moc se na to těším. Jo, tak to je potom taky jako dost nešikovný. Druhá věc, jsou recenze samotný. Amazon tuším, že má nějaký algoritmus, který ze všech recenzí vytahuje varianty nebo vytahuje to nejdůležitější z těch produktů. Jo, takže když se díváte třeba na foťák, tak on vám nad recenzema vlastně ukáže nějaký shrnutí, kde vám řekne, tenhle foťák má rychlou závěrku nebo prostě nějaký jiný varianty, takže vy se daleko líp orientujete v tom, jestli ten produkt je nebo není pro vás. Na druhou stranu, já mám s Amazonem trošku problém v hodnocení hvězdičkama, protože cokoliv, na cokoliv se kouknu, tak má 4,5 hvězdičky. Jo, plus, minus, prostě jako minimum. Jo. Takže to pro mě už v tuhle chvíli přestává být vlastně hledisko, na který koukám. Jo, spíš se koukám, jestli to hodnotilo 5 lidí nebo 2000. Další věcí, kterou byste měli zmínit už vlastně na stránce produktů, jsou možnosti placení. Jo. V Čechách ještě pořád si myslím, že nejčastější je dobírka. V Anglii třeba tenhle institut vůbec nemají a teprve ho zavádějí. Já jsem se ptal kamaráda, který tam dělá nějaký výzkum a on říkal, no, si to objednáš a buď ti to Royal Mail pošle a přinese, nebo ne, no, a pak jako to řešíš. Jo, takže u nás dobírka je pořád nejčastější, nicméně karty čím dál tím víc jsou na vzestupu. Jo? Jsou to prostě desítky procent každý rok. Pro e-shop je samozřejmě lepší, když je to kartou. Ne z hlediska toho, že by platili ty ukrutný 3% ze svého, ale protože tu kartu si dokážou zapamatovat a ptají se vás potom jenom jednou. Jo? Já se k tomu potom dostanu při tom jednoklikovém objednávání. Obecně řečeno, pokud nabídnete lidem víc možností, jak zaplatit, tak je to lepší. Jo? Ale samozřejmě je tam nějaký strop. Jo? Když těch možností bude 25, tak už to ztrácí trošku smysl. Jo? Ale třeba z AB testování se ukazuje, že ve chvíli, kdy tam máte jenom karty a přidáte tam PayPal, tak se vám o pár procent zvedne obrat. Další věc, který se dělá z mýho pohledu skoro nejvíc chyba, je upsell a cross-sell. Upsell fakticky znamená, že nabídnete lepší verzi toho samého produktu. Cross-sell znamená, že nabídnete něco k tomu. Jo. Upsell funguje 20x líp než cross-sell, takže pokud se budete rozhodovat, co vlastně na tu stránku dát, tak určitě preferujte lepší verzi toho samého produktu. Jo. U cross-sellu je takový pravidlo, že ten doplňkový produkt by neměl být dražší než 30% toho původního. Jo, ve chvíli, kdy si kupujete kalhoty, tak já vám spíš nabídnu pásek než sako.
Jo, protože šance, že vám prodám ještě sako ke kolhotám, pokud samozřejmě neprodávám obleky, je relativně malá. U toho pásku, který je, může být prostě za čtvrtinu, třetinu kalhot, tam tu šanci jakž takž máte. Jo, ale vždycky je jednodušší to, tomu člověku říct, hele, zaplať si ještě 10% navíc a budeš mít prostě myčku, která je kratší nebo je ekologická nebo něco podobného. Jo, tam to dává smysl. Tyhle ty dvě věci, upsell a cross-sell, se v některých případech dávají i do košíku. Jo. Ale vždycky to berte jako variantu, nemějte to u obou, nemějte to jak na produktové stránce, tak v košíku, protože těm lidem to nabízíte vlastně dvakrát a většinu z nich naštvete, spíš než byste jim pomohli. Jo. Druhá věc je vůbec algoritmus toho, co nabízet. Jo. Já už jsem to zmiňoval na nějaký jiný přednášce, kupoval jsem, teda spíš nekupoval myčku na molu a oni mi k tomu dali 13 různých dalších produktů, včetně jaru a digestoře. Jo. Tak jsem si říkal, jestli ta myčka jako hodně kouří, že k tomu potřebuje digestoř, nebo co se vlastně děje. Ale lepšej se. Pravdě, jo, taky už to není tak hrozný, jako to bylo před půl rokem. A přejdeme k samotnému košíku. Zase jsou tam prvky, které tam být musí, ty mám tady vyjmenovaný. V zásadě to nejdůležitější, co si musíte zapamatovat, jakmile je člověk v košíku, jediný, na co by měl být schopný kliknout, je pokračovat. Jo, pokračujete samozřejmě blbej název tlačítka, ale v zásadě jako k dokonalosti to doved Amazon, který samozřejmě zrušil patičku, hlavičku má tam jenom progress bar, na který se nedá kliknout a má tam logo, na který se nedá kliknout. Jo, takže on vás vlastně nepustí nikam jinam než dopředu. Jo, je to trošku blbý, protože když si chcete přidat další produkt, tak si to musíte nacvakat do URL, ale oni vědí, proč to dělají. Jo. Oni vlastně kontinuálně jedou přes 100 AB testů. Jo. Takže jsou to jako drobné věci, vy to vlastně nepoznáte, když tam přijdete znova, ale ono se to jako drobnýma niancema vám mění jako pod rukama. Jo. A v tomhle jsou jako dobrý, protože já jako říkám, jakýkoliv redesign webu je vždycky jako strašlivě nebezpečný, protože měníte 150 prvků a nevíte, který z těch prvků to jako zlepšej a který to vlastně zhorší. Jo, takže teď se ukazuje jako lepší varianta, a řekněme, nějaký evoluční vylepšování. Jo. Jediný dva případy, kdy sáhnete k redesignu kompletnímu, je ve chvíli, kdy vám firma změní logo a firemní identitu, pak se tomu nevyhnete. A za druhý, pokud vám to přestane vyhovovat technicky. Jo, technicky ve smyslu backendu nějakých redakčních systémů nebo něčeho podobného a vlastně přecházíte třeba na jiný systém. Jo, všechno ostatní v naprosto většině případů se dá řešit právě tímhletím pozvolným zlepšováním, který je vlastně i bezpečnější. Takže hlavička, já jsem dneska koukal na Alzu, tady máte moje přihlášení. Za mě je tohle prostě tragédie. Jo. Jako proč v košíku já mám mít kariéru? Jako jaká je tam, kolik lidí na to asi klikne? Nikdo. Prostě, jo, jdu si koupit myčku, já bych tam vlastně mohl dělat. No, to je prostě nesmysl, že jo. To samý prostě tady jako s těmahle záložkama, jo? Jako za mě, já jsem to jako zredukoval, přihlášení dává logiku, košík samotný dává logiku, to, že je to v češtině jakž tak, a pak, že mám teda velkou obchodní ceny, na co se nedá kliknout. Já dokonce si dokážu představit, že prostě to logo té Alzy fakt taky klikací nebude. Progress bar, nepřišel jsem na nějaký hezký český název, možná mi to jako vyvrátíte. V zásadě je to proces nebo ukazatel toho, jak daleko jste v té objednávce a jaký to má kroky. Různý firmy to řeší různě. Amazon je Amazon, takže ten vás nutí se registrovat, případně přihlásit jako první krok.
většinou je dobrý se ptát ze začátku na věci, které jsou jednoduché, a potom na věci, které jsou složitý nebo nepříjemné. Což znamená, že na peníze se ptejte až úplně nakonec a na první, na co byste se měli zeptat, je vlastně e-mail. V zásadě jde o to, že pokud máte e-mail, tak toho, na toho člověka máte kontakt a ve chvíli, kdy nedokončí objednávku, tak ho můžete trošku zaspamovat a říct mu, hele, máš tady košík, pořád máš v něm věci, pojď se proto zpátky a objednej si to. Další trend je to, aby se ty lidi přihlašovali pomocí nějakých sociálních profilů svých, ať už je to Facebook, Twitter nebo něco podobného. V Čechách má smysl fakticky Facebook, případně nějaký Googleový účet, Gmailový. Jo, potom nejste nucený tolik informací vlastně vkládat a hlavně, co by majitel e-shopu, vy na toho člověka máte nějaký kontakt a dá se s tím potom nějak dál pracovat. Alza relativně nedávno přišla s tím, že se vás jako první zeptá na druh dopravy a platby a to, co se tady krypticky jako ukazuje jako dodací údaje, tak je fakticky přihlášení. Jo, s tím, že když se přihlásíte, tak oni tu adresu vědí a když se nepřihlásíte, tak po vás chtějí vlastně adresu. Jo, jsem jako sám bych byl docela, nebo rád bych viděl to, jak jim to funguje, jestli jim to funguje líp, než vlastně v té předchozí variantě, kdy ta registrace vlastně byla vepředu. Když už mluvíme o registraci, tak tím, že nutíte člověka se registrovat předtím, než si něco objedná, tak přicházíte o 25% zákazníků. Jo, je to prostě velký problém. Já jsem to řešil u jednoho klienta. Xkrát jsem si tam něco objednával, xkrát jsem si nechával posílat heslo, protože jsem si ho nepamatoval. Alza to teda má taky špatně, protože tam, když si zadáte jméno, uživatelský a heslo, já jsem to heslo zadal zrovna dneska špatně, tak on mi řekl, máte špatné heslo, a ne, že by mě vrátil zpátky na tu obrazovku, kde už ten e-mail je vyplněný správně. Ne, on to celý zavřel, že? Takže já jsem si musel vlastně zpátky kliknout na login a zkusit to znova. Jo. To jsou taky jako detaily, ale třeba ve chvíli, kdy vám řekne, máte špatný heslo, tak je nesmysl, abyste vymazávali mail nebo přihlašovací údaje. Jo. Jsou to taky drobnosti, jako, ale tisíckrát nic umořilo osla. Jo. Ono ve chvíli, kdy se to potom nasčítá, tak část lidí se na to prostě vykašle. Obsah košíku. V zásadě nejdůležitější je, aby ten člověk věděl, co tam má a kolik ho to bude stát. S tím souvisí to, že byste mu měli co nejdřív ukazovat finální cenu, včetně dopravy. Jo? I ve chvíli, kdy si dopravu nevybral, dejte tam tu nejpoužívanější nebo zkuste pomocí geolokace zjistit, z jakého je státu, pokud objednávají lidi i jako ne z Čech, případně mít tam nějaký fix. Jo? Ideální samozřejmě je, tohle už jsme prošli, takže já možná to projedu takhle a pak si řekneme věci, které souvisejí s tím košíkem. V košíku tlačítko určitě musí být to nejviditelnější, co tam je. V zásadě je, obecně se říká, že tlačítko by vám textově nemělo zvýrazňovat ten proces, což znamená pokračovat, ale mělo by vám nějakým způsobem zvýrazňovat výhodu toho dalšího kroku nebo minimálně upozornit na další krok. Jo, takže pokračovat sice ještě zkousnu, ale je lepší třeba vyberte dopravu nebo něco podobného, aby ty lidi věděli, vlastně, co je čeká v tom dalším kroku. Tady jsem vlastně zmiňoval ty šílený ghost buttons. Támhle to tlačítko mělo by vypadat jako tlačítko. Odborně se tomu říká affordance, fakticky to znamená, že věci vypadají tak, jakou funkci vlastně představují. Klika vypadá jako klika, takže víte, že za to máte zatáhnout a podobně. Ten člověk ve chvíli, kdy se něco objednává, tak mu v hlavě jde katastrofický scénář, což znamená, zneužijou moji kartu, přijde to rozbitý, co když se mi to nebude líbit.
A většinou ten člověk si představuje horší scénář, než který vlastně nastává. A vy potřebujete udělat takzvaný risk reversal, což znamená, že toho člověka musíte ubezpečit o tom, že všechno bude v pořádku. Z technického hlediska samozřejmě košík by měl být šifrovaný i ve chvíli, kdy tam nedává třeba číslo karty, tak už třeba jenom detaily, adresa a podobně jsou pro některý lidi poměrně citliví. Nedej bože, když se ptáte na telefon nebo věk nebo pohlaví, to jsou všechno věci, které vám vlastně snižují dokončení jakéhokoliv formuláře. Jo. U těchto těch věcí, třeba u telefonu, ve chvíli, kdy ho tam dáte, tak vždycky řekněte proč. Jo, ve chvíli, kdy ho tam dáte bez ničeho, tak ten člověk si říká, proč teď telefon, teď mi jdu něco poslat poštou. Ale ve chvíli, kdy to vysvětlíte a řeknete, kdyby náhodou jsme potřebovali s váma mluvit, změnila se objednávka, nebo jo, fakticky nějaký relevantní důvod, proč ten telefon potřebujete. Pokud na žádný nepřijdete, tak tam ten telefon prostě nedávejte. Jo, obecně řečeno, čím jednodušší formulář, tím víc lidí ho vyplní. Je tam ale jedna podmínka, a to ta, že byste se měli ptát na otázky, nebo chtít po lidech věci, které dávají smysl. Jo, takže takový ty věci jako oslovení a podobně, to je prostě nesmysl. Bude to chtít marketing, budou to chtít lidi, kteří prostě si dělají nějaký vnitřní databáze a pak to stejně nikdy nepoužijou, ale zkuste se prostě omezit na věci, které jsou smysluplné. Co se týče těch ubezpečovačů, tak jednak jsou to loga, je to SSL šifrování, jsou to nějaký loga tady těch hackers safe variant, ale je to třeba i politika vracení zboží. Jo, což znamená, že ve chvíli, kdy vy řeknete ala za pos, my vám to pošleme zdarma, když se vám to nebude líbit, pošlete nám to zdarma zpátky, máte už předpřipravenou krabici. Hodně lidí to dělá tak, že si prostě objedná paterobot ve velikostech, které jsou třeba o půl čísla víc nebo míň, ty, kterým sednou, tak si nechají a zbytek pošlou zpátky. A za Tony Hsieh, který to vlastní, tak napsal docela hezkou knížku, tuším, že se jmenuje Deliver of Happiness, kde vlastně popisuje celý ten proces. Jo, xkrát byl téměř před bankrotem, je to takový jako neuvěřitelný příběh a teďka je to firma, která má přes miliardu dolarů obrat. A tuším, že ji koupil Amazon v minulém nebo předminulém roce. Ještě co se týče ubezpečovačů, ono jich je poměrně hodně. Tady je zase nějakým způsobem rozdělený, který na ty lidi fungují líp nebo hůř. Jo? Ten Norton si myslím, že zvlášť třeba v Americe fura lidí od nich má antivir, takže to pro ně je věc, kterou znají a který důvěřují. Slevový kódy, první, co vám řeknu, pokud je nutně nemusíte mít, tak je vyhoďte. Je to věc, která dramaticky snižuje dokončení nákupu, protože nastanou jenom dvě situace, v obě jsou hrozný. Člověk tam přijde, slevový kód nemá. Co udělá? Odejde na Google a začne to hledat. Jo? Buď ten slevový kód najde a řekne si, jo, super, zkusí jeden, zkusí druhý, zkusí třetí, někdy se strefí a pak řekne, doprčit, kde bych tohle neabsolvoval, tak oni ty vydři duše by mi to dali za vyšší cenu. Ve chvíli, kdy nic nenajde, tak řekne, přece za to nebudu platit prostě o 10-20% víc, když tady to ostatní lidi mají za levno, že jo, proč já budu ten debil? A to je v oboje špatně a v oboje končí tím, že ten člověk odejde. Když už tam ty slevové kódy musíte mít, část e-shopu to řeší tak, že tam ten kód normálně rovnou dá. Jo, je to trošku jako divný, ale ve chvíli, kdy se tomu nevyhnou a mají to spojený třeba s nějakým katalogem, který je tištěný, tak těm lidem rovnou ten kód nabídne. Druhá varianta, jak tomu trošku pomoct, je za A neříkat tomu slevový kód, ale říkat tomu buď voucher, nebo dárkový poukaz, nebo něco, co míň smrdí tou slevou. A za druhý skovat to do nějakého, řekněme,
málo viditelného textového odkazu, který až na kliknutí se z něho stane formulářový pole. Jo, aby, ideální stav je, aby ty lidi, kteří ten slovníkod nemají, ho ani nehledali a tuhle tu věc víceméně ignorovali. A ty, kteří ho mají, ty při troše hledání si ho tam vlastně najdou. S tím souvisí takzvaný persistentní košík, což znamená, že ve chvíli, kdy ten člověk z toho košíku odejde, tak ve chvíli, kdy se k němu vrátí klidně za 2, 3, 5 dní, tak by tam ty produkty měl najít. Jo. Nejhorší, co se může stát, že ten člověk zavolá mu babička, hele, hoří mi kočka, musíš ke mně určitě přijet, tak on odejde nebo udělá si kafe, cokoliv, vrátí se zpátky, nebo zavře browserový okno, vrátí se zpátky, otevře si e-shop a začíná od znova. Většina lidí to prostě není schopná absolvovat, nebo spíš ochotná. Druhý problém, který nastává až s posledními léty, je to, že část lidí opravdu dokončuje ten nákup na jiném zařízení, než na kterým ho začala. Jo? Standardně u piva s kamarádem, on vám něco poradí, vy si to najdete, dáte si to do košíku, jste na veřejný Wi-Fi, nechcete zadávat čísla karty, necháte si to tam a pak jediný, jak se k tomu vrátit na jiném zařízení, je nechat si to nějakým způsobem uložit si ten košík, nechat si ho poslat třeba do mailu jako nějaký specifický odkaz. Jo? Část e-shopu to už umí dělat tak, pokud jste někde zaregistrovaný a přistupujete jako zaregistrovaný a zalogovaný z různých zařízení, tak on si pamatuje ty různý zařízení. Takže ve chvíli, kdy já na Amazonu něco objednám na tabletu a pak jsem v práci na velkém počítači a tam se k tomu připojím, tak to vidím taky. Jo, ale určitě by tam měla být možnost ten košík nějakým způsobem si skovat na pozdějc. Jo, když to řeknu jako nehezky česky. Košík je fakticky série formulářů. Jo, bez formulářů si nikdy nic nemůže objednat. Jo. To, aby ty formuláře fungovaly, znamená, že by měly být udělaný efektivně a z mýho pohledu jsou to vlastně tyhle ty věci. První, co musíte udělat, ve chvíli, kdy máte jakýkoliv formulář, nedávejte ho do víc než jednoho sloupečku. Ty lidi nevědí, jestli mají jet zprava doleva a pak dolů, nebo projet první sloupec, pak jet zase nahoru. Je to vidět potom z analýz vyplňování určitých políček, že ty lidi se k tomu vracejí, nevědí, je to problém. Druhá věc, popisy formulářových polí, ideálně nad políčko, méně ideálně, ale přesto akceptovatelně nalevo od políčka, úplně nejhůř v políčku samotným. Jo, ve chvíli, kdy je to graficky krásný, ušetříte furu místa, ale uživatelského pohledu je to prostě tragédie, protože ve chvíli, kdy toho políčka kliknete, tak vám zmizí to, co vlastně máte vyplňovat. A ve chvíli, kdy máte vyplněný celý formulář, tak vlastně nevíte, který políčko vlastně co dělá. Jo. Takže tam je velký problém v tom, že nemáte jakoukoliv kontrolu nad tím, co jste tam kde napsali nebo nenapsali. Jo. S tím souvisí nějaká validace a chybové hlášky. Jo. Zase je to relativně základ. Chybové hlášky vždycky k tomu danému políčku, ideálně třeba s orámováním červeným, ne v nějakým vyskakovacím okně. Určitě pokud tam ta možnost je, tak validovat to políčko ve chvíli, kdy ho člověk buď píše, nebo ho právě opustil. Jo. Funguje tam takzvaný princip gamifikace, což znamená, že z toho uděláte trošku hru a ten člověk ve chvíli, kdy ty políčka vyplňuje, tak tady se mu objevují ty fajfčičky a je to taky jako příjemný pro něj. Respektive nikdo nerad vyplňuje formuláře, ale je to přece jenom trošku záživnější, než když vám vyběhne nějaká nesmyslná chybová hláška. Jo, s tím souvisí i to, aby ty chybové hlášky vám napsal člověk a ne programátor. Jo, teď se nikoho nechci dotknout, ale mělo by to být jako smysluplný, ta chyba, měli by vám vysvětlit,
kde ta chyba nastala a nejenom, že je to blbě. A hlavně byste měli být velice tolerantní, co se týče vstupu těch jednotlivých políček. Jo, klasický jsou třeba telefony, v nejhorším případě ještě s mezinárodní předvolbou. Já mám klienta, který dělá v turismu a ty mají v zásadě jenom cizí klienty a stěžovali si na amíky, který neznají vlastní předvolbu, protože z Ameriky nikdy nevystrčili nos. Jo, je to ještě o to horší, že mají stejnou předvolbu jako Kanada. Jo, takže pak se to řeší s nějakýma vlaječkama, geolokací, kdy se detekuje ten stát a podobně. Jo. Nicméně to samé je třeba s číslem karty. Jo. Je nesmysl ptát se na druh karty, protože ten zjistíte z prvního dvoj až troj číslí. Jo. Takže jestli máte Visu nebo Mastercard, teď mě tím někdo překvapil při placení. Jo, nevím, jestli to bylo v Sephoře, myslím, že v Sephoře se mě ptali, co mám za kartu, jestli mám Visu nebo Master. A říkám, proč to chcete vědět? A ona, no nevím, my to máme v systému. Tak jako logicky. Ta paní to asi vědět nebude, jo, ale stejně. To, co doporučuji, nastavit si analytics formulářů. Přes Google Analytics to nejde, v současnosti jsou na to specializované softwary. Jeden se jmenuje, tuším, Formissimo. Já mám oblíbený Hotjar, který všude propaguju. To, co vám vlastně ukáže, je, kolik času strávil člověk nad každým políčkem, jestli se do něho vracel, jestli tam ten text přepisoval, který políčko vlastně bylo nejhorší, co se týče vyplněnosti nebo nevyplněnosti a podobně. Jo, dělá to hodně v kombinaci s videem uživatelů. Zjistíte poměrně jednoduše a rychle chyby, které na těch formulářích máte. Rychlost nahrávání dávám fakticky trošku pod čáru, ale v zásadě řečeno, lidi jsou čím dál tím méně trpěliví. Jo, obecně čekají, že se jim stránka nahraje do 2 sekund, respektive do 2 sekund uvidějí obsah, do 8 by měla být nahraná celá. Ve chvíli, kdy je to nějak dramaticky delší, tak s každou další sekundou přicházíte o 7% v obratu. Jo. Tuším, že Amazon jednou uměle snižoval rychlost stránek a nejsem si úplně jistý teďka přesnýma číslama, ale s každou 1/10 sekundy to byly asi procento nebo 0,5% jako horší. Jo, takže i takhle krátký časy hrajou roli. Registraci už jsme trošku zmínili. Za mě zopakuju to, že první, na co byste se měli ptát, je ten e-mail, který má každý specifický. Nemůže se stát, že mají 2 lidi stejný e-mail, takže trend je poměrně jednoduchý nebo jednoznačný v tom, že se upouští od uživatelských jmen a spíš se přiklání většina lidí k e-mailu jako takovému. A druhý trend jsou vlastně je nějaká registrace přes ty sociální média nebo sociální ikony. ASOS, což je jeden z velkých obchodů s oblečením v Anglii, měl původně klasickou variantu registruj se, zaloguj se, nebo to přeskoč. Pak měl jenom pak to zjednodušil v nějakém mezikroku a v tuhle chvíli vlastně dospěl k tomuhle, což znamená, že už vlastně preferuje sociální ikony před normální registrací nebo normálním přihlášením. Jo, a má tu ty ubezpečovače už vlastně v tom prvním kroku. S dopravou v Čechách to ještě není úplně běžný, ale ve chvíli, kdy dáte dopravu za nulu, tak se vám dramaticky zvedne obrat e-shopu. Jo. Amazon s tím vyjel, už je to hodně let naspátek, udělali to, že to snížili na nulu, kromě Francouzů, kterým to dali v přepočtu za bůra, za 5 korun. A zjistili, že všude se jim výrazně zved obrat, tady je zmiňovaných 30%, jako výše objednávky. Ale u těch Francouzů to neudělalo téměř nic.
Jo, takže nejde o to, kolik platíte za tu dopravu, ale že vůbec platíte za dopravu. Tam je jako psychologicky velký rozdíl v tom si říct, mám to zadarmo. A tomu si říct, hele, sice platím něco úplně jako malilinkatýho, ale přesto platím. Jo? Nedává to logiku, ale to většina jako psychologů ví, že jako logiku to jako dávat ani nemůže. Lidi nejsou úplně logický tvorové. Já se tady pořád oháním Amazonem, ale Amazon je ve fůře věcí specifický, takže nedělejte věci přesně jako Amazon. Spíš se zkuste podívat, jestli některý element, který by se vám mohl hodit, jestli jste schopni implementovat. Alza, kterou se oháním taky poměrně často, tak v tuhle chvíli už z mýho pohledu má příliš komplikovaný výběr dopravy i platby. Jo, tady oni to řeší tím, že vám dají 6 možností s tím, že ještě tady ten odběr se rozklikává do monstrozního formuláře, kde vám vypíšou všechny pobočky, ale to jim nestačilo a ještě tady máte vlastně výjížděcí nabídku, kde jsou jako další možnosti. Jo. A troufám si tvrdit, že kdyby vám nabídli možnosti 4, tak udělají líp. Jo, už je to takový, že ta možnost toho výběru vede k paralýze. Jo, klasický příklad je od nějaký té Islanďanky, která nabízela džemy, a když jich bylo tuším 5, tak si 30% lidí nějaký koupilo, a když jich nabízeli 20, tak to byly 3%, takže vlastně desetinásobný snížení objemu věcí, který si ten člověk ve finále koupí. Jo. Obecně řečeno, ať už jsou to pricing plány, nebo počty odrážek na domovský stránce s výhodama, ten počet je někde mezi 3 a 4. Jo, ale tohle berte trošku s rezervou, samozřejmě to souvisí s tím, co konkrétně nabízíte. U platby kartou, já jsem zmiňoval, že se nemáte ptát na typ karty, nicméně tady zase mám jako oblíbený společnost Gumroad, což je platební brána. Já jsem shodou okolností platební bránu Global Payments předělával před pár lety. A škoda, že jsem si neřekl nějaký procento zvýšení obratu, protože už bych mohl do důchodu teďka. Nicméně ideálem je, aby formulář, kde se ptáte na kartu, vypadal jako samotná karta. Jo? Ať už graficky, nebo těma jednotlivýma polema. Jo? A tady zase buďte velice tolerantní v tom, jak to ten člověk zadává. Ať už je to s mezerama, s tečkama, s mínusem, s čímkoliv. Prostě jakmile vám vyplní daný počet čísel, tak je úplně jedno, jestli vám mezi to dává prostě písmeno B. Jo, to samé vlastně u formulářů, kde část těch dropdownů je vlastně s celým rokem, kdežto na té kartě máte jenom poslední 2 číslí. Jo. A CVV kód, nebo to je jako zase specifický, vím, že tuším Diners Club nebo něco má 4-místnej, v ostatní mají jinak 3-místnej. Tam je dobrý mít vlastně nějakou nápovědu, aby to ten člověk, abyste lidem, který platí takhle přes internet, abyste jim trošku pomohli ho najít, protože on je na druhé straně karty. Jo. Část lidí normálně při normálním platebním styku kartu jako ten kód nepoužíváte, takže proto tam tohle to je. Souhrn považuji za jednu ze stránek, který respektive souhrn a následný poděkování stránku s velkým potenciálem pro zlepšení. Jo. Hodně často se to řeší nebo takhle. Já začnu tím souhrnem, tam fakticky byste měli člověku smysluplně říct, co si objednal, kam mu to přijde, kdy mu to přijde, kolik to bude stát a jaký jsou další kroky. Jo, že mu pošlete nějaký konfirmační e-mail, že mu dáte vědět, až to vyexpedujete a tak dále. Ve chvíli, kdy se to ten člověk objedná, dá teda objednat nebo zaplatit, většina lidí si řekne, jo, super, o to končím. Jo, maximálně mu poděkuje a řekne mu,
máte transakci číslo 2756, jo, což je pro toho člověka naprosto nesmyslný údaj. Vy byste tady na téhle stránce měli říct člověku nejdřív děkuju, vážíme si toho, že jste u nás objednali, budete spokojený, funguje tam princip takzvaný buyer's remorse, což znamená, že ten člověk automaticky, když si něco objedná, tak si řekne, a doprčic, ježišmarja, co když jsem udělal chybu. Jo, takže v tuhle chvíli vy ho potřebujete ubezpečit, že udělal dobře, což znamená, ostatní lidi s tím byli spokojení, už si to před tebou koupilo 2500 lidí. Kdyby s tím byl nějaký problém, stačí zavolat, není problém to vrátit, máš na to 14 dní ze zákona, my ti to rozšíříme na měsíc, cokoliv. Jo? V tuhle chvíli potřebujete toho člověka uklidnit a ve chvíli, kdy ještě je nadšený z toho nákupu, tak je ideální možnost mu nějakým způsobem podsunout nějakou, ať už další nabídku, a to může být přihlášení k newsletteru, to může být poděl se s kamarádama, co si zrovna koupil za nesmysl, a to může být, tady máš slevu na další nákup, dáme ti stovku, jo? Já vidím v Google Analytics, jak tenhle ten kód, kdy člověk objedná něco, já mu dám stovku a on jde zpátky do obchodu a objedná si další věc. Jo? Takže pak je takový jako hezky zacyklený. Takže tohle je věc, která je relativně snadná a kde máte velký potenciál s tím člověkem navázat nějaký dlouhodobější vztah, jo? Protože ideální zákazník je ten, který se k vám vrací. Máte daleko větší šanci něco prodat člověku, který si už od vás něco koupil, než člověku, který vás nikdy v životě neviděl. No, tuším, že 7x, ale to jsou takové jako čísla vycucené malinko z prstu. A teď k té vyšší dívčí. Jo, tohle byly nějaké jako základy. Teď jsou jakoby věci, které ve chvíli, kdy tohle nějakým způsobem opravíte, vyzkoušíte, zlepšíte a teď si řeknete, no tak super, tak tohle mi Ondra řekl a co budu dělat teďka. Existuje varianta takzvaného jednostránkového košíku. Předestírám, že to funguje jenom v případě, že máte relativně málo položek, kdy lidi objednávají většinou jednu až dvě položky, nejsou to sáhodlouhý seznamy. A hlavně, kdy se jedná o položky relativně levný a kdy ten nákup je impulzivní. Tohle je příklad, tuším, olympijského obchodu ve Vancouveru nebo někde v Kanadě, kdy oni měli vlastně, začali se 4krokovým košíkem a v tuhle chvíli to vlastně udělali ve variantě, kdy tady měli celý ten proces, včetně karty, tady měli výpis toho košíku jako takovej a dosáhli vlastně o 21,8% více objednávek. Neberte to jako nějaký svatý grál, nicméně... Jednostránkový košík. Ano. Ano, jednostránkový košík vydělával víc než ten vícestránkový. Neberte to jako svatý grál, ale v určitých konkrétních případech to může pomoct. To, co si myslím, že je úžasný z pohledu e-shopu a trošku sviňárna z pohledu psychologie, je takzvaný nákup na jeden klik. Jsou tam nějaký předpoklady. První předpoklad je ten, že ten člověk je přihlášený. Druhý předpoklad je ten, že víme, kam mu to máme poslat a jakým způsobem platí, respektive jaký je jeho preferovaný způsob platby. Alza se o to trošku snaží, je to malinko krkolomný a nemyslím si, že by to měli úplně šikovně, protože ve chvíli, kdy já si zkoušel jsem to teda dneska, dal jsem si tam naštěstí položku asi za 20 korun, takže by mě to moc nebolelo, protože jsem čekal, že to bude jako Amazon, kdy zvlášť třeba u Kindlu já si dám objednat a on řekne super, děkuju. A tím to končí. Tady mi neřekne super, děkuju, tady mi řekne hele, stojí to tolik, vyber si dopravu a vyber si způsob platby a pak si to objednej. Takže fakticky se nic dramatický jiného neděje, než normální objednávka. Jo? Akorát to tady mám trošku nešikovně v těch skovaný zase v těch roletových meníčkách. Jo? Za mě Alza by měla u každého zákazníka, který tam přijde a který se zaregistruje, se ho zeptat, máš nějaký preferovaný způsob dopravy a platby?
z toho, co už si u nás nakoupil a jak si u nás nakoupil, tak si myslíme, že objednáváš nejradši messengerem domů a platíš nejčastěji s kartou. Je to správně? Tohle by mělo udělat. Jo? Zatím to nedělaj. Nevím proč, protože si myslím, že zvlášť pro ty impulzivní nákupy je tohle jako hrozně kouzelný. Amazon to dělá, nebo dělal donedávna takhle. V tuhle chvíli, když jste třeba u knížek, které jsou na Kindlu, tak už vám vlastně nedává jinou možnost, než to objednat tím jedním kliknutím. Protože nic nikam neposílá, ví na nějaký zařízení vám to vlastně, nebo takhle, neposílá fyzicky. Ví, že vám to na to zařízení pošle, na který, takže v zásadě pro ně tohle je jako ideální způsob. Ale dokážu si představit, že ve chvíli, kdy budete zalogovaný a budete mít vlastně danou preferenci, kam to posílat a jak platit, tak tohle za mě je věc, která z toho, co jsem tady řekl, kromě nějakých úplných chyb, zvýší obrat asi nejvíc. Respektive obrat. Ono je vždycky dobrý se jako bavit o zisku, protože jenom zvýšení obratu ještě neznamená, že vyděláte víc peněz. Druhá věc, která ještě tak úplně známá není, ale nabývá na síle, je vlastně záchrana opuštěného košíku. V zásadě jde o to, že člověku, který ten košík opustí a nedokončí tu objednávku a vy od něj máte e-mail, tak jste schopný mu ten poslat mail a říct mu, hele, máš tu košík, který si nedokončil. Ukazuje se, že ideálně série 3 e-mailů, první by měl být do hodiny, druhý by měl být ten samý den a třetí by měl být v několika dnech, řekněme třeba ve dvou, ve třech. Jo, s tím, že často se to řeší i tím, že při tom třetím mailu už mu dáváte nějakou slevu. Jo. Část lidí to začala využívat, že si jako počká, aby dostala slevu, ale pořád se to těm e-shopům vyplatí. Jo, tady jsou nějaké statistiky. Ve chvíli, kdy těm lidem pošlete mail, tak polovina se vrací a z té poloviny si každý čtvrtý něco objedná nebo dokončí ten proces. Jo. Takže v zásadě vy tímhletím jste schopní, pokud to uděláte šikovně, zvýšit vlastně dokončení objednávek o nějakých 5 až 15%. Jo. Spíš počítejte s tou nižší hranicí, ale i tak, že na to, že to jednou nastavíte a pak se o to nestaráte, tak je to relativně jako šikovný. Softwaru je na to relativně hodně. Rejoiner je jeden z těch, který vypadají smysluplně a šikovně. S tím souvisejí vlastně transakční maily, což jsou maily, které dostáváte ve chvíli, kdy se něco objednáte. Jo? Už to není ta objednávka samotná, ale vy tam máte zase možnost tomu člověku nabídnout smysluplně něco dalšího. Jo? Obecně ty transakční maily jsou dramaticky vícenásobně otevíraný a proklikávaný. Jo? Což znamená, že v prvním mailu, který tomu člověku přijde, vy řeknete, objednávku jsme přijali, pracujeme na ní. V druhém mailu mu řeknete, právě jsme to dali na poštu, přijde ti to do druhého dne. V třetím mailu, nebo v dalším mailu, který můžete posílat, což je ten re-engagement, což je fakticky vlastně ten opuštěný košík, mu řeknete, hele, zapomněl jsi něco v objednávkovém procesu nebo v košíku, pojď se na to podívat zpátky, zkus to dokončit, tady máš prostě voucher, dáme ti dopravu zdarma třeba, nebo 10% dolů, nebo něco takového. Tady zase máte možnost toho člověka nějakým způsobem zaháčkovat tím, že mu nabídnete ale smysluplně nějaký další produkty. Jo. Ve chvíli, kdy mu pošlete konfirmační mail, a ideálně už víte nějaký jeho nakupovací chování, nějaký vzorec, podle kterého on nakupuje, tak mu říct, hele, a nehodilo by se ti ještě třeba tohle. Jo, částečně je to dělaný i tím, ve chvíli, kdy od toho člověka máte hodně dát a víte, že prostě nakupuje třeba cyklicky, tak snažit se nějakým algoritmem přijít na to,
v který fázi se mu připomenout s tím, že by si od vás měl něco koupit. A to nemyslím tím, že byste mu plakali na rameni a říkali mu, hele, už jsi u nás dlouho nic nekoupil. Jo, ale vím, že tuším Target poslal, to byl teda tištěný dopis, ale poslal dopis nějaký holce a začal jí nabízet věci protihodný, jako nějaký kyselinu listovou, tuším, a prostě větší oblečení. A tatík téhletý pubertěčky jako naprosto rozezlený vlítnul do obchodu, co si jako dovolujou. A načež teda přišel domů a dcera se mu přiznala, že je těhotná. Jo, oni byli schopni na základě toho, na co se ta holka dívala a nějakého nákupního chování předchozího, předpovědět, že ta holka prostě těhotná je a začít jí nabízet produkty. Jo. Takže bacha na to, jo. Je to takový velký bratr trošku. Je potřeba těm lidem na jednu stranu víc vstříc, ale na druhou stranu jako nevystrašit, protože ve chvíli, kdy toho člověka znáte, tak vy, když přijde na ten web, tak mu můžete říct, ahoj Tomáši, koukám, že jsi v Praze a že jsi prostě byl na dovolený před chvílí. To vy jako zjistíte zase z facebookového profilu, jo? Tak tímhle si myslím, že ten obchod docela končí. Takže jako pozor na to. Jo? Oslovení jménem třeba v mailech je docela fajn, zvyšuje to otevřenost těch mailů, ale má to určitou jako hranici, která potom je taková citlivá. A to je za mě všechno v tuhle chvíli. Tak teď je čas na otázky. Ondřej, já jednu mám. Mě zajímá ta doprava, tvůj názor. To je vlastně jediná věc, která mě nějak asi jako osobně se dotýká. Myslíš si, že je lepší nabízet fixní částku za dopravu a vlastně neřešit ty možnosti, a ne, pokud pominu dopravu zdarma? Nebo je lepší nabízet prostě tu levnější, která trvá díl, tu komfortní, která je do 2 hodiny. Jestli ta cena nějaká fixní, bez ohledu třeba i na stát, není pro toho uživatele přijatelná, protože je jasný, že musí doprava hrát roli v té ceně toho zboží, že jo? Když to je zadarmo, tak to není zadarmo, je to jasně, v ceně toho zboží. Jasně, ono to souvisí teda se sortimentem hodně. Jo? V zásadě souvisí to s tím, aspoň za mě, jak rychle ten člověk tu danou věc potřebuje. Jo? Ve chvíli, kdy je to věc, kterou potřebuješ rychle, tak si milerát připlatíš. A pak má smysl dávat varianty. Ve chvíli, kdy je to standardizovaný sortiment, který, když se o den zpozdí, tak se nic dramatického neděje, třeba nějaký nábytek nebo něco, tak tam si myslím, že ten fix je lepší v tuhle chvíli. A u knížek třeba konkrétně máš nějakou zkušenost, co bys doporučil? U knížek bych dal fix. Díky. Tak teď už dávám prostor vám. Chce se někdo, Ondřeje, zeptat? Tak já vám budu nosit mikrofony. Zkusím si pamatovat, kdo se hlásí. Čau, Ondro. Ahoj. Já se chci zeptat na ten formulář. Ty políčka, my teď zkoušíme jako napsat ten název do toho políčka, ale s tím, že to tam jakoby zůstává, že to takový to... No, on se vlastně zmenší a posune se třeba do nějakého... No, ne, že ten input se jako rozšíří na výšku a ten label tam jakoby zůstává napsaný a ty jako píšeš pod to a máš to jakoby v jednom velkém políčku. To si dokážu představit, že funguje. On o tom mluvil Oli Gardner teďka na marketing festivalu, že je to relativně smysluplný systém. Máš to nějak otestovaný? Otestovaný to ještě nemám. Já bych se chtěl zeptat na ty ubezpečovače. Je dobré mít už na té úvodní stránce, na té naší stránce, nebo až v tom nákupním košíku, nebo v případě obojí? Devok to který, jo? Třeba SSL-ko nemá smysl nějak dramaticky prezentovat jinde než v košíku. Naopak to, že ten e-shop je bezpečný, klidně si dokážu představit, že v té patičce bude. Stejně jako třeba platební metody, tak tam tohle je věc, která ty lidi obecně zvýší to důvěru toho člověka v ten daný web a tím pádem je větší šance, že si nakoupí. Takže u technických věcí, které souvisejí s bezpečností třeba přenosu dat, tam bych to řešil až v košíku. Všechno, co souvisí s důvěrou v ten e-shop, a teď nemyslím jenom technický zázemí, ale můžou to být třeba i garance spokojenosti a podobné věci, tak to
by mělo být jednak u těch produktů a jednak někde v patičce. Jo, ale zase bacha na to, MOL doteďka na stránce produktů má jako šílený cirkus. Jo, on tam má prostě různý elementy asi v 6 nebo 7 různých barvách a jsou to nějaké jako akce, zlevněno, poslední kusy a v určitou chvíli to začne být jako nepřehledný, takže je důležitý si říct, nějaký tam být maj, ale udělat nějakou selekci a dát tam třeba 2, víc asi ne. Dobrý večer, já bych si chtěl zeptat ohledně mezikošíků, ten jste tam nezmiňoval, třeba kvůli nabídce nějakých doplňkových služeb, nebo ten cross-sell, nebo upsell. Jaký váš názor, nebo jestli máte nějaké výsledky? Nevím, jestli testování. Znám termín mezikošík. A vlastně pokud dám ten produkt do košíku a bude to nějaký lightbox nebo něco v nějaké mezioknu, kde se dozvím nějaké informace. Ano, to jsem nezmínil. Jsou dvě možnosti, v zásadě v obě jsou platný. První je ta, že ve chvíli, kdy dám přijde do košíku, tak se dostanu na stránku košíku separátní. Druhá varianta je, že se mi třeba, že mi vyjede nějaký boxík z toho košíku směrem dolů a tam se mi to ukáže. Obecně nemám jako preferenci a nemůžu říct, co z toho je lepší. Pozoruju trend, že tady ty mezikošíky, děkuju za to, takže se objevují často, nebo častěji, než třeba před rokem, před dvěma. Jo, ale souvisí to taky s tím, jo, když tady v tom výjížděcím košíku budu mít 6 nebo 7 položek, tak to už přestává být jako užitečný. Jo, takže pak, ale to se samozřejmě dá nějak jako programově udělat tak, že ve chvíli, kdy tam těch položek je hodně, tak se jde do klasického košíku. Jo, abych možná ještě doplnil, u košíku, zvlášť ve chvíli, kdy těch položek máte hodně, je docela šikovný dávat tlačítko pokračovat jak nad, tak pod ten výpis. Jo? Aby vlastně v každou chvíli ten člověk mohl pokračovat dál. Jo? Ve chvíli, kdy vy si nasázíte, teď plácnu 10 věcí do košíku a ten košík vám zabere víc než jednu obrazovku, tak vy si jedete dolů, abyste se podívali na konečnou cenu, ale pak docela často, a je to vidět v těch videích, jedete zpátky nahoru, abyste si zkontrolovali, co tam máte za položky. Jestli to nahoru něco nemáte dvakrát a podobně. Má někdo další otázku na Ondřeje? Dobrý den. Dobrý. Vy jste mluvil o souhrnu po odeslání objednávky v košíku. Bývá ještě rekapitulace vlastně těsně předtím, než se ta objednávka odešle. Vy jste o tom, myslím, nemluvil, tak jestli to považujete jako za brzdu, nebo... Ne, to jsem jenom řekl jako jiný termín. Souhrn je rekapitulace z mýho pohledu. Jo, já jsem to jako združil souhrn a pak děkovná stránka. To jsou vlastně dva procesy. Takže by to mělo být obojí? Mělo by to být obojí. Jo. My jsme v jednu chvíli zkoušeli vlastně se souhrnu zbavit, protože jsme ukazovali vlastně všechny ty informace v průběhu, ale ukázalo se, že ty lidi jsou poměrně zvyklí na to před odesláním té objednávky si to ještě všechno zkontrolovat na separátní stránce. Takže jsme se potom zpátky vraceli k tomu, že jsme se zeptali na platbu a následně jsme tam tu konfirmaci dávali, i přesto, že to bylo vlastně vidět i v průběhu toho košíku. Ještě nějaký dotaz publika? Já myslím, že budete mít k dispozici, Ondřej, určitě nějakou dobu ještě po skončení semináře. Tradičně se můžete zeptat našich hostů, třeba i v soukromí, pokud nechcete otázku pokládat veřejně, čemuž občas rozumím, některé věci jsou samozřejmě spíš obchodní tajemství nebo soukromé a neměly by být zveřejněny takhle. Takže já vám všem děkuju za to, že jste přišli na přednášku Ondřeje Jilinčeva. Ondřej, děkuju moc, že si se nám nabít a uspořádal si. Rádo se stalo. Toto téma. Díky. Taky děkuju.